Čau čau a já vás tady vítám, tady je Tom, se teď mám baví. A my tady jsme si připravili něco, co znamená, že každý řekne 10 důvodů, ne, každý řekne něco. Proč věříme duchy? Je to začáteční, takže nejdřív přenecháme slovo Kubu. Takže důvod, proč věřím na duchy je, s kámošem jsme jednou byli, kámoš byl u nás na chalupě. Šli jsme do lesa a nefoukal vítr. Nic. Najednou spadly 2 větve před nás. 2 kluci, 2 větve. Není to divný? Ještě tam máš věci. Jako, mně se to zdá docela divný. Protože 2 větve, 2 kluci. Jeden strom. Takže, jako, teď nevím, ale mně se to zdá divný. Teď ty. No tak já jsem jenom chtěl jsem starším bráchou to a my jsme šli do lesa a teda to a my jsme šli a najednou slyšíme v tom lese někdo křičí, tak jsme zvykli tempo a pak najednou před náma spadl strom, no tak a když jsme šli, tak jsme slyšeli za náma něco a utíkali jsme, vyběhli jsme si z toho lesa, ale bylo to vážně divný. Pak týden, myslím, že potom jsem viděl, že já jsem si chtěl něco tam napsat na papír, něco. No to normálně, já když jsem přišel do záchoda, tak tam bylo napsaný dead. No, nepochopil jsem to, takže to teďko to. Další důvod, proč věřím na duchy je, že když jsem byl jednou, nevím, kdy to byl sám doma, tak měl jsem zavřený okna, všechno dveře a najednou slyším bouchnutí. Bouchly dveře a já se tak lek, já nevím, od čeho to bylo, jestli šachtou, nevím, protože jako z ničeho nic bouchnou dveře. Jako, takže to se mi zdalo taky docela divný a jinak už mě tak nějak nic nenapadá. Ty jsi poslední? Jo, mě jo. Tak u mě taky asi poslední, tak prostě já jsem jenom šel a dívám se do zrcadla a když se dá, já jsem slyšel od pár kamašů někde, nevím kde, že prej, když se několikrát otočíš a řekneš krvavomary, tak se ti zjeví. No tak já jsem si řekl, dobře, tak to zkusím. No tak jsem se otočil, řekl jsem krvavá Mary, nic nestalo, šel jsem spát a najednou já jsem se probudil úplně někde jinde. Probudil jsem se někde ve tmavé místnosti a když jsem chtěl otevřít, tak jsem viděl, že to byla že tam byla tma, tam bylo zasnutý světlo, tam jsem viděl, že je to ta koupelna, jak jsem tam to říkal. No, když teda byly zamknutý dveře od toho, tak tam byly všude svíčky, najednou se zapálily, já nevím, třeba byly to jiné svíčky, elektrické, já nevím. Ale když se zapálily, tak prostě no já jsem teda se podíval do toho zrcadla a najednou prostě jsem tam viděl za mnou, že něco je. Tak jsem se otočila, ale tam to nebylo. Takže, no a tak po týdnu zase jsem viděl, že to zrcadlo je z ničeho nic rozbitý. A že tam bylo, a že když jsem měl kečup a dával jsem si jako vždycky k večeři chleba ve vajíčku, tak
když jsem ten kečup takhle to a chtěla jsem si to tam dát, tak najednou to vystříklo celý. A nevím proč, ale když jsem se do toho kouknul, že tam nic není, tak to vystříklo ještě víc. A pak ten to jako čáry máry nebo co. No a tím bych ne. A ještě něco, tam ta ústná paní nás vyrušila, takže jako duchové soušly, takže bych řekl. No a teda tím bych to chtěl jako ukončit a doufám, že budou aspoň nějaký komentáře, protože vy nedáváte komentáře. Jo, tak mi byste tady moderátor říká konec, tak já bych to uvedl, takže jestli má Kubača load svoji stránku, máš? ne. Zatím ne, ale možná budu. No, když bude mít, tak odebírejte. Ale zatím nemám. Zatím nemá, takže já bych se chtěl rozloučit a Kuba řekne si poslední věc. Čau. Tak předem ještě jednou. Chcete to stopnout? Tak ne. Stopnul jsem to.